vzhledem k tomu, že jsem se podílel na přípravě zadávacích podmínek, vlastně na přípravě projektové dokumentace jako člen minulé pracovní skupiny, teďka člen odborné skupiny, takže jsem docela spokojen s tím, jak to dopadlo a doufám, že to zastupitelstvo dneska schválí. Já osobně bych teda nedával limit 605 milionů, ale dal bych limit 650 milionů, myslím si, že je příliš nízký. Ale doufám, že se snad někdo přihlásí, takže bychom mohli snad příští rok zahájit stavbu. Tak náš názor je jednotný, budeme hlasovat pro. V podstatě zastupitelstvo už schválilo to, že to výběrové řízení bude jednokolové a za těch podmínek 607 milionů bez DPH, to už je zastupitelstvem schváleno, to znamená, dnes se doplňují v zásadě formální náležitosti, jednak aby ta cena byla zakotvena v rozpočtu a jednak se schvaluje ta dikce toho znění tak, jak je zadáno. Ale to si myslím, že není jen názor klubu, to je v zásadě názor té mé pracovní skupiny, v které to bylo projednáváno všechno a na posledním zasedání teď před překládáním řeknu do orgánu, tam bylo celé to výběrové řízení, včetně dokumentace, podrobně diskutováno a navštěvovali to, řeknu v zásadě, zastupitelé za všechny kluby, které jsou zastupitelstvu města zastoupeny. Náš názor na stavbu fotbalového stadionu je asi takový, že to výběrové řízení, tak jak je navrženo dneska na zastupitelstvu, tak podpoříme. Není to nic nějakého nadšení pro to, jak to celé vypadá, jak to bylo připraveno, ale je to koaliční dohoda, kterou chceme dodržet. Jde o to vyzkoušet, jestli vlastně na základě té dokumentace projektové, která byla zpracována, se někdo vůbec do toho výběrového řízení přihlásí, případně jakou nabídne cenu. Takže je to takový, bych řekl, průzkum bojem. Vnitřně doufáme, že to neskončí nějakým takovým průšvihem, jako byla základní umělecká škola z Čezina nebo podobně. Takže je v nás malá dušička, podpoříme to a uvidíme, co se bude dít dál. Tak já si myslím, že zakázka byla už jednou vypsána, byla etapovaná jako ve většině velkých měst, Liberec, Jablonec, Plzeň, Staré Město, a byla za 550 milionů a dneska se mohlo stavět. Já si připomínám slova pana náměstka Bláhy, který říkal rychleji a levněji. Myslím si, že pomalej a dráž. Zastupitelský klub Pirátů bude proti ze dvou zásadních důvodů. První důvod je, že vůbec není žádná analýza, která určí, jakým způsobem takhle velká investice zatíží městské finance a jak ovlivní další potřebné investice v příštích letech. A druhý bod je, že my zkrátka nevěříme, že se někdo přihlásí vůbec do výběrových řízení, protože je nastavená ta cena tak strašlivě nízko, je podseklá, že buď se někdo nepřihlásí, anebo možnost číslo dva, že budeme svědky 100 milionových víceprací, což je oboje dvoje prostě zkrátka špatně. No, musím přiznat, že my jsme svůj názor vlastně nezměnili, to znamená, že se nám zdá, že 3/4 miliardy, a ono to možná nakonec bude 1 miliarda, se nám zdá jako částka, kterou si město dost dobře nemůže dovolit, aniž by se zadlužilo na mnoho let a zastavilo rozvoj v ostatních oblastech, takže my v tomto případě nebudeme podporovat tenhle návrh.